dobré ránko. Dvaja chlapi a pes sa vyberajú na Český Krumlov a takto vyzerá navalený Passat. Prípadám si, ako keby sme boli dve ženské a pes. Dlhá cesta před náma, 2,5 hodiny, trošku mě bolí v krku, takže dopuju se tabletkama, ale snad to bude dobrý a dneska už píšeme první rychlostky a se vám přihlásíme, až dorazíme do Krumlova. Tak máme za sebou administrativnou přijímku tady na výstavišti. Dostali jsme krásné číslo, Peťo ukáž. 28. 28 je pre tento víkend naša. A to, čo jasne nezaujíma, ale navigátora áno, asi najhrubší itinerár. Asi najhrubší itinerár, ktorý som kedy v ruke držal. Takže podľa toho on mi bude hovoriť a ja podľa toho pôjdem a niečo napíšeme spolu. Pozdravujem vás všetkých. Čaute. Musí byť všade. Tak ja vás pozdravujem za seba ešte raz. Pozdravujem vás všetkých z obhliadky tratí 51. ročníka Rally Český Krumlov. Máme nejaké rýchlostné skúšky za sebou. Teda asi takto. A ideme na najdlhšiu rýchlostnú skúšku. Malonty. Legendary. Johne. Tak prvé dve rýchlostky máme napísané. Naše prvé dve napísané rýchlostky tento rok. Takže začiatok trošku pomaličký, ale tráte sú krásne a myslím si, že to bude dobré, že to doladíme a teraz nás čaká tá najdlhšia, takže tu budeme písať tak hodinu. To si asi mnohí z vás ani nedokážu predstaviť, jak to prebieha, ale k tomu sa dostaneme a ukážeme si to potom. Počuli ste, asi hodinu. Doľava 2 plus, 30. Ľava 2 dlhá a pozor, prava 3 mínus, cez horizont dlhá 30. To je 50. Ktorú? Toto tu? No. Pred pravou 3 mínus, hej? No. Mám. Tuto by som dal prava 4, cez horizont dlhšia otvorí 2, 30. Tak, my máme skoro všetko napísané, unavení sme, ale úplne. Tých kilometrov bolo asi aj viacej nejak 600, už nám chýba v podstate napísať len mestská super špeciálka na výstavišti v Českých Budějoviciach, ktorá sa začína písať od 5. hodiny. Takže, ale to je rýchlovka, no a potom začnú konečne prípravy a začneme si chystať auto, výbavu, technické preberanie. Takže súťaž skutočne už začína a zajtra začneme naplno. Čo Peťo, jak to vidíš ty? Ja to už nevidím. Tak už jsme konečně v servisu, kluci už to tady staví, my tady konečně máme naše krásné nové auto, Opel Corsa Rally 4, s kterým vyrazíme tenhle víkend na tratě, už zítra. A postupně, teď nastavili jsme si pásy, vyzkoušeli jsme si poset v autě, vysoko, nízko, volám dopředu, dozadu, tyhle věci, ať to je 100%. No a půjdeme se zkusit s autem trošku svíst, jenom tady po okolí, jaký to je, jaký je rozdíl proti Clio. A pro dnešek v tomhle končíme a zase pokračujeme s tvorbou rozpisu. Ja som si tiež vyskúšal volant, nastavil, sedí mi to úplne, takže plný očakávaní. Tak čau. Čau. Tak čaute, dobré ráno, tak nacházíme se v ranním servisu, právě jsme si vyzvedli naše krásné autíčko z uzavřeného parkoviště, už jsme tady. Servis už probíhá, 45-minutový servis po celé vlastně včerejší etapě a musím velice pěkně poděkovat za odvedenou práci. Kluci makají na autě od včerejška úplně skvěle. Nacházíme se v zázemí Brinda Racingu, který servisuje spoustu aut. Nemůžu říct křivýho slova, nádherné. Cítíme se tady fakt skvěle, takže děkujeme moc klukům, že se nám o to starají. V autě všechno funguje, klape, my jedeme, chceme dojet do cíle, budeme se těšit a uděláme všechno pro to, aby letošek dopadl líp než ten loňský rok. Tak držte nám palce na ty závěrečné 3 rychlostní.
Čau. Závodníci, kteří byli nejrychlejší mezi vozy s jednou poháněnou nápravou. Jan Kudlák a Petr Barán. No, ty oslavy jsou velmi oprávněné, protože tím, co jsme se bavili, že v absolutní pořadí to bylo obrovský souboj o desetínky, tak ve dvou koukách to úplně neplatilo. Protože Jan Kudlák s Petrem Baranem dominovali od startu až do cíle, nedali soupeři vůbec žádnou šanci, když to změnili vůz, ušili se velotem, ale s Oplem, tak na jejich výkony to mělo vliv jenom pozitivní a zvítězili v klasifikaci vozů s jednou poháněnou nápravou téměř o 2 minuty, takže celá suverénní výkon. Tak čautě, tohle je naše poslední video asi z Krumlova, který byl pro nás extrémně úspěšný. Auto už máme tady za náma v uzavřeném parkovišti a čekáme na vyhlášení výsledků, kde si asi převezmeme poháry za první místo v kategorii 2VD neboli RC4, což je druhá kategorie. A tady se můžete podívat, jak to vypadá, uzavřený parkoviště vozů, aby nikdo na mě nešahal, něco s těma nedělal. Máme za sebou i kontrolu, kterou provedli technický komisaři, protože bylo podezřelé, že jsme asi vyhráli s takovým náskokem. Naštěstí všechno dopadlo v pořádku, takže dobrý, jsme spokojení, šťastní. Chtěl bych se vám všem poděkovat, co nám drželi z té palce. Chtěl bych se poděkovat všem mým partnerům, našim partnerům, kteří jsou na autě tady nalepení, a držte nám palce do dalších závodů, co chvíli jsou rally Husopeče. Čau.